Drc proč lidi, vítá vás Bartirat 767 a... A Saskia 2. Jo, nějak tak. Já zatím se čtu pravidla, zatímco on bude zjišťovat, jak si dá, jak si semka dá texture pack. A jinak ten texture pack se mi líbí, mapa taky, je to parkour mapa. Takže mod by Yoxoe a Anef Aron. Mám to dance jak zmáčknout, aby se ty dveře otevřely. Ahoj, vítej. A nebo ta, ahoj a vítej do Parkour Akademie. Do vlastně akademie, ve které se bude skákat asi. Please read the rules on your right. Vpravo si mám chce číst pravidla. No destroying or placing blocks. Nemám ničit a pokládat bloky. Jo, můžeme mít jenom mod na měnění dne a noci, nic víc. A je, je. PS. Zabij se a budeš tady, jo. Use mods to change tonight for checkpoint. Aha. Jo, můžeme použít, aby byla noc, aby jsme mohli mít checkpoint. Play on peaceful. Aha, počkej, co? Budeš mít čas svůj nahoru. Proč? Portni se ke mně. Peaceful and have. Máme se bavit a máme si dát peaceful. Please report any bugs on the forum trade. To nechci. Please report bugs on forum trade. Tak já jdu spát. Pojď taky. Jo, hnedka. Že už bych... A je tady vůbec to teleportování? My tady přišli, to neexistuje. Myslíš, že by mě vadilo, kdybych zničil to sklo? Jo, vadilo. No. Oh, tak vidíš, jeden z našich křičtů musel udělat takhle, ne? Ak, tak, už je den a my se můžeme vydat jít. No, tak jdem na to. A, let's start simple, show me V. Jo, já jenom, že tam bylo, že máme hrát na peaceful a to my nehrajeme. Jo. Počkej, peaceful, jo. Jo, měl by být peaceful, peaceful, ale není. Počkej, co tam bylo? Diabrnko a Shane Brnko. Pr. Challenge 1. A je, je. Tak skákej, já se k tobě portnu. Hej, pozor, teďka jdu já. Já. A je. Počkat, jo. Hej, to je dobrý, hej, jakože šepsník, jakože pro vás. Tak. Teďka mám jako takhle. Nebo na stromu, počkej, já se musím podívat. Tam máš, ne, sobu. Myslíš, jako, že mám jít semka, jo? No, já si myslím, že jo, tam se až tam dáváš a tam nahoru. Tak možná jo, no. Ale spadneš. No, ale tam teďka jako. No. Ty spadneš. No comment. Jo, jo, měl jsi pravdu. Jo, nesmí se portovat. Fairly easy, am I right? Challenge 2. Tak já na tebe počkám a pak se tady přijímám vyspat, tak jako. Nemezik. Nemusím v té posteli spát, stačí, že si tam lehnu, že jo? Myslím, že musíš spát, ale... Já doufám, že ne. Já to smačím dvakrát a naskočím? Uf, tak to bylo těsný. Uf. Ty jo, já tady mám tak trochu strach, že spadnu. Ty jo, tak to bylo těsný jak prase. Dobrý? Žiju. Jo! Jump. A kde seš ty? On je teprv tam. Nech si komenty, jo. No, já jsem si myslel, že jsem nejhorší jumper na světě. A asi ne, no. To, já skočím. Wow. Kdyby mě něco... Aha. Až teprve teď mi došlo, tam je dřevo. Challenge 3. Hele, tak ať seš kdekoliv,
Tak si prosím tě hlavně lehni do postele, jo? A teďka se prostě vyspíme. Moment. Já mám pístvu, odebral jsem jste, no. Spí. Já můžu nahoru. Hurá. Fakt, pojď spát. Jo, jsem už tam. No, dobrý. Prosím. A kam tady mám jít? Aha, tady mám jít asi. Že mi to tady píše challenge. Oh, to mám jako skočit? To si dělají srandu, ne? Co pak to se dá? Ej, tady ani není vidět, kde to je. Tak, za tebou tam dolů. Co to je? Hej, to se ale fakt nedá. Au. Jo, počkej, hele, jak ses semka dostal? Ty jsi sportl, že jo? Ne, jo. Jak ses semka dostal? Ty jsi to fakt dál? Tak asi fakt víš, že jo. Ale počkej, tady je taky napsaný au. Challenge časí. Já mám pístvu, asi jsem, a pořád jsem odebírají stehna. Tak jít sem, aha, tak ale je to. Kam to jdeš? Možná tam, kam mám. Tam jo. A tam je čistka. Wow, sakra. Kde je čistka? Na té druhé straně. A tady nebe, počkám. Tak jo, já už tam jdu. Jak jsi tam dostal, sakra? Ty jsi to fakt jako přeskočil. A jo, počkej, tady je ještě nějaký blok? Ty jsi to nevšiml? Ne, já jsem šel tady po těch provazech. Já si myslím, že by jsem měl jít tam, ale tam asi nic nebylo. Tak. No. Au, já jsem spadl. Jdek. Ne. Dobrý. Ha, jsem tu. Já taky. Čudlíky. Hej. Au, už jsem málem byl v té čestce. Hele, počkej, tady jsou nějaký schody. Tak kdo nemí skákat, co? Jo. Teda ty. Sakra. Jo, to je jako jen self checkpoint. Teď mám jít kam sem. Ty jo, na co tady bude tolik čudlíků? No, nevím, že jsem vzal jenom jeden, jsem skromnej. To já taky. Jenom kam dál? Hej, Kde seš? Tady jsem, třeba, on tam odcházel. Jo, počkej, tady jako nevíš, kudy má se dá jít, jo? Tady asi ne, tady asi normální tunel, takže... A kde seš? Já nevidím, počkej. Tady, občan... tady se tebou. Jsem měl malou brightness. Aha, tady jsem viděl totiž tmu. Ale tak z YouTubeka, jako oni tady moc neuvidí, ono to stmavuje. Počkej, kam jít? Tady asi ne. Tak já jdu asi na tu druhou stranu. Na tu druhou stranu, kde jsi byl. Jo, ale počkej. Jak se dostanu zpátky? Je tady. Třeba jednoduše, ne? Jak běž? Mohl bych umřít, ale pak bychom neměli ty čudlíky. No. Já mám 3 stehna. Vlastně 3 srdce. Jaký stehna? Srdce. A jo. Ale to divný, mám ten peaceful, asi se mi odebíraj. No tak peaceful můžeš sice mít, ale na srdcu tady není. Já jsem tak, že v domněnce, že když máš peaceful, tak se ti neodebíraj.
To teda ne. Ne. Počká se, když zemřeme. Jo, se sobíme v posteli. Jo. Jo. No, teď se mi ta postel bude hodit. Ne, vlastně dneska... Ne. Bry? Já se nes... To máme naším. Jako projít tou lávou, myslíš? A nebo spíš proskočit? A je. Já nevím. Já spát. Ah, dobrý, zvládl jsem to. Jo, fakt má se jít sem. Jo, jsem tady. Aha, tak má... Na to je tady ten čudlík. Tak já tady na tebe počkám. Jo? A kdo je lepší jumper? Takže to oblíbený to dřevo moje. Sakra, vzal jsem si moc málo čudlíků. Moc málo? Jo. Říkej, že tak mi víc dveří. Hlavně si neber další a pojď. Chtělo by to opět čudlíků víc, ale není to povinný. Chtěl jsem totiž posázet čudlíkama celou stěnu. Ale tak pojď, sakra, kde seš? Zkouším marně skákat. A už jsi u té lávy někde? Ne, já jsem tak levej, představ si to, že jak je ten druhý point, tak tam jsem měl postel. Tam jsem spát a ty skáču ty první zase. Aha. A nejradši bych se zabil. Jako počkej, jakože ti to dalo někam, kde jako na nějaký... Ne, já jsem prostě u té první skákačky, která nešla. Aha, tak se ke mně portní. Než mě spíš ty, já moc nevím. Portní se. Počkej, do tím se podaří. Tak, díky. To už bylo spát. Počkej. Hustý. Hej, kam jdeš? Jde se spát? Kde seš vůbec? OMG, pojď. Jo. Jsem tady. Tak pojď spát. Jsem tady, že nevidím. Já tě nevidím. Pojď, teď. No vidíš. Jsi neviditelný. No a co? Pojď spát. A. Jo. A já vyrážím jako přišta první. Já jsem dobře vstal. Challenge 4. Aje. Tak tohle je dost blbá challenge. Hej, to neměl moc vymyšlení, já jsem vstal. A spát. Máš pravdu, je to až moc hustě vymyšlený. Hej, ale ty jsi nějaký neviditelný, já tě nevidím. Pro tebe, protože jsi ke mně portl, to za chvilku zmizí. Aje. Neviditelný je zdec. Ah, dobrý. Jo. Já! Sakra. Já nemám rád žebříky. Já je miluju, ale je to těžký. Už jsem spadl. Kde seš? Aha, pode mnou. Stěl. Jako tohle ještě pohodlá nejhorší je skákat přes ty železní ploty. Hej, pozor! Jep. Proč jsi ke mně portl? Hej, běž ode mě! Jenom o úroveň níž, já musím odskočit! Je díky, jsi mi pomohl. Ty podvodníku. Já jsem neportnul. To všechno nemůžu odpřísáhnout. Jejda. Ach jo, už mám pocit, že tohle bude asi dlouhý díl. Taky si myslím. Jo, dobrý. Já jsem za to nemohl skočit. Sakra, už se mi to povedlo. Ježiši, jo. Nevím, jestli by nebylo moudrý pozastavit to video a asi tak za 5 hodin ho zapnout, aby viděli, že jsme se pohli o 2 centáky. To nás baví.
Mají každou vteřinu sílu za zábavu. Už zas. Ujajajaj, sakra, tohle je můj norm. Hej, ale to se furt opakuje, mně to jde furt stejně. Ale já se musím přiznat, normální lidi postupují nahoru. Já mám takový divnou věc, že jsem byl nahoře a teď padám vždycky v opatru níž a spíš padám dolů. Já taky no. Já když se pohnu nahoru, tak kvůli tomu důvodu, abych zase mohl dolů. A já vím, proč totiž to teďka nedávám, protože já mám hlad a já se nemůžu rozběhávat. No, měla tady vymyslet trošku víc jídla, nebo aspoň nějaký jídlo. Ty toho neskočím. Hej, tak můžeme si snad givnout jídlo, ne? Hele, radši ne. Asi ne, no. Jo, jsem dál. Ale moc ne. Jo, pár žebítníků ještě. To jsem dobrý. To je zajímavý s tím texturpackem. Tyhle, teď to bude zajímavý. Já tě ale nevidím, víš, já si jdu givnout jídlo. Jo, jsem dobrej, jsem nahoře. No, kde seš? Ježiši, proč semka sakra všichni chodí? No já všechny musím kikovat. Ty jo, jak jsi tam dostal, no tak ale jako, ty aspoň nemáš hlad. No tak malej. Teda jsem zemřet předtím. Já tu počkám tady mezi těmi diamantama. Je. Yeah. Už mi to jde, už tam skoro jsem. Jo, jsem tady. Jo, jsi tady? Uh-huh. Vždycky, kde seš, já tě nevidím. Ah, tak pojďme spát. A jo, tady spím já, tady spím já. Jo, tak ty mi musíš říkat, víš co, tě pořád nevidím. Hej! Co to a tvoje? Tady spím já. Jestli mě nevidíš, tak odejdi a dojdi na server. To pomáhá. Jo. Challenge 5. Hej, to je nad lávou. Já už tě vidím. Už jde tvůj skin hero britský. Za to já si ho nevidím. Ty jo. Dobrý. Kam teď? Aha. Jo, dobrý. A je. Spadl jsi? Ne. Jsem se zase doteplý vany a uhořil jsem. Aha. Hej, já to asi neskočím, ale. Jo, dobrý, skočil jsem to. Aha, ne. Já se musím přiznat, já to jdu takticky. Já se tady zapaluju. A mám plno stehen. Jo, zvládl jsem to. Jedna. A je. Tak tohle ovšem asi nezvládnu. Nebo počkat, to asi oddělá další. Aha. Oh my god. Oh. Tak no, to asi nedám. Co dá tohle? Uvidíš. Jaha. Ach no. No, kdo to nedá? Jo, dobrý. Já to znám. Jo, to znám. Jau, pomoc. Ne, prosím, já nechci umřít, jsem moc mladý. Já chci žít. Já žiju. Hejzle. Haleluja. Oh, tak tohle bude pěkně těžký. Já si myslím, že jsme si vybrali hardcore, tyhle, skákačku. Těžký, co? Kam teď? Zkus hádat. Hej, tak ale tohle je hodně těžký. A taky už umíráš? Já žiju. Já počkám, až se mi doplní hápka. Co? Tam, tady jsem začal umírat. Že počkám, až se mi doplní hápka. Já se radši nechám douzdravit. No a však já taky tady teďka čekám, no. My to pozastavíme, než se nám doplní HP. A jenom doufám, že jste viděli ještě, jak umřeli, a počkám, až se mi doplní. Tak už se mi, jak vidíte, skoro doplnili. No, už se mi doplnili. Jau, au. Jau, ne!
Och ne! To no, snad ne. Nervózní, ty jsi tam skočil. Ah. A jsi tam odskočil. Ach jo. Ty jo. Ne. Taky jsi umyslel? Já se ti tak trošku směju a já z toho spadnu. Ach jo. Já to pozastavím, než se zase dostanu na to místo, kde jsem byl, no. Zdar lidi, asi málem jsem umysel, ale zvládl jsem to. Hej, koukej na mě, jak můžu hořet. Počkat. No. Aha. Jau, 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 jau! Ne! To si dělaj srandu, já už jsem tam byl. Tak to můžeš znovu stopnout, než to zase doskáčeš. Asi tak, další. Díval jsem se, bylo, no tak 4 minuty to teďka trvalo, čekal jsem asi tak o hoďku dvě víc. Jo, dobře. Kde seš? No, já teď mám 3 srdce a budu radši čekat. Jo, a lidi, chtěl bych vám oznámit zprávu, že jsem se rozhodl, že, ale není to jistý, ale chtěl bych si dát na to, že bych daboval parodii jako nějaký na nějaký seriály, tak kdybyste mi dali nějaký tipy nebo tak, tak bych byl rád. Taky jsem šťastný, že mám 32 odběratelů, za to vám všem fakt moc děkuju. Teda všem, co mají odběr jako u mě, že jo, protože jinak je to takový trošku nesmyslný. Mám takový dojem. Jinak tohle video by trvalo asi 28 hodin, no spíš 48, že jo. No, takže... Protože na to jdeme tímhle způsobem, jo? Ne, ale teďka to dám a vy to uvidíte. Vy budete mít svědci. Teda, myslel jsem až po tomhle s tom, jako, že jo? Samozřejmě, jak jinak. Mě už nebaví se kopat v lávě. Jo, a už zase, teda myslel jsem ještě po tomhle s tom, tak jsem to myslel. Takže, teďka to, pokud to... To jsem neříkal doopravdy, jsem to nemyslel. Pokud to teďka nezvládnu, tak to pozastavím. Teda, myslel jsem až po tomhle z toho. Pokud to teďka nezvládnu, tak to prostě pozastavím. Já si myslím, že budeme muset natáčet víc parkour map, aby jsme se rozcvičili. Hej, tak jo, můžu s tebou natáčet parkour mapy. Jo, každopádně Sasuke, nevím, jestli to víte, ale je... Oh, dobrý. Je... No tak jo, tak já to pozastavím, ale je už v našem Enderscale studiu, takže zatím to pozastavím zde. Lidi, uběhlo asi tak 21 minut, ale nakonec jsme to zvládli, ty se ke mně portní. Asi s 500 úmrtíma, vodní svět? Ne, počkej. To se mi líbí. Jo, tahle je moje. Pojď, portní se. No počkej, bazar spadne. Jmenu to Sasuke. Je akvapark. Uh-huh. Tak já se lehnu. No doufám, že už lahu nevidím. Spíš vodu. Proč je na těma... Jo, to ještě z toho minulé. Jo, my budeme spíš... Jo, tak. Kde seš? Hej, něco nějak nejde. Jak jsi to pro boha? Aha, takhle. Aha! Má tady dělat ta voda. Sakra. Jak mám toho skučit, tak to ne. To je takový nedomyšlený. Co je tady tak nedomyšlený? Že ten člověk tady může potom vodopádu. No tak to já jsem taky udělal. A podle mě to udělali schválně. I když to nevím proč. Já to přeskákal. No ale mně se nějak zrovna moc nechtělo. Aha, jde, tady je sklo. Ne. No, já tady taky využiju tady tu vodu. Já.
Dobrý. Sakra, tam je nějaký sklo nebo něco, ne? Hej jo, fakt, tam je to nižší sklo. Jde. Já skočím. Jo, tak proto jsem... Aha, jo. Nechytně, ty jsi. Skákám, ty vole, ale tak to skočí. Počkej, ty jsi ale cheater. Ale to je na té mapě, za to nemůžu. Jo, sedm. Sakra. Hned jsem u tebe, ale fakt čekej, budeme na sebe čekat. No, já čekám. Jen tak kluň z postelí, co nás čeká jenom. To se ti nebude líbit a mně se to vůbec nelíbí. Každému jde něco jinýho, no. No, na parkouru. Umíš skákat po plotech? Jo. Ale nemám to moc rád. Ale počkej, tady se ještě musíme vyspat. Tak. Tohle video bude ale asi dost dlouhý, co? Dobrou. To bude asi hodně dlouhý. A? Už se vlastně ne. Já jdu první, hele, já jdu první. Co je tamhle dole? Tak co dole? Tam bude muset asi dát nějaký klíč tam zezadu, si myslím. To už úplně říká. Tohle je zatím dost jednoduchá etapa. Taky tak. Aha, strop. To je spíš o tom se tady naučit se shiftem. No, tak tohle asi měla být zahřívačka. Tohle je hodně jednoduchý. Challenge 9. Checkpoint. Cože, tohle bylo 7. Počkej, tam bylo 7, tohle je 9. Čeká, dole... Tohle jsou železní dveře. Já nevím, co s nima. Tohle se mi zdá mnohem horší než ty... Proč jsou tam ty železní dveře? No to je asi... Tam jsou z druhé straně. Sakra. Furt jdu to press the checkpoint. Zajímavý. Takže my jsme semka, a jo ne, vlastně tam není, ale tak není, ne, to nic. Ach jo. Tohle je taky jednoduchý, že už jsem hodněkrát spadl. Já už jsem docela daleko. Ty jo, kde seš? Kde seš? Ty seš tak daleko, že už tě nevidí. A jo, tak ne, seš. Za tebou. Já byl tak daleko, až jsem se vrátil. Už se ti tam nelíbilo, co? Ne. V cizině, radši se zvrátil domů. No, domů. Ne! Já už byl tak daleko! Jo, tady jsem skočil, tady jsem naposledy skonal. No, jako já, no. Jo! Skákej! To ty jsi tam dostal? To je cheater! No, jasný. Jo! A tu na tebe počkám. Tak jo, dík, můžeš jít. Au! Můžeš jít. Ne, ty bys mě zase zhodil. Jít to říkám. Tak to jsi teda myslel, kámo. To jsi domyslel. Wow. No jasně, cheater. No jasně, když si člověk dá na chvilinku kreativ, co pak je to cheat? Cheat? Jo, když to používáš parkour mapě. No co, já už jsem tam stejně skoro byl. Spomusím někoho jiného, ale i tak. Vidíte, tohle je strašný. Au, to je, protože jsem právě umřela, všichni jsou z toho strašně nešťastní. No a budou hrozně rádi, že konečně budou skákat. Ne! Otevřete se! Hej, please, zajdi mi na to. Čau, chceš domů? Jo!
Já tě neznám, ale jo, musím tě rovnit. Dík. Nezlobilý kus, Zlátko. Hej, a ty jsi mě pro mě nechtěl pustit? Tak já jdu. Au, dobrý. Tak jo, můžeš lézt. Ne, kecám, nemůžeš. Já polezu. Jau. Sakra. Sakra. Pojď nahoru, pojď. Ne. Tak teď spadnu a já... Dobrejte spočet. No, otevře mi kus látko. Ne, jo, dobrý. Chtěl bys otevřel sít? Jo, jdem. A kdo seš? Tvoje maminka, představ si to. No, nevím jistě, jestli bych měl. Vrát si! To děláme. Skákat radši. Tak jo, no. Hej, ale tohle bude hodně dlouhý video. To se mi z toho bude sekat počítač, jak se to bude rendrovat. Jak tlustý indián se mi to bude. Tyjo. Bez urážky tlustých indiánů teda, samozřejmě. Jakový moje prostě přirovnání! Radši nemluv a skákej. To je dobrý nápad. A nepoužívej kráty. Nepoužívám už. Vlastně to lítání teď bylo. To bylo osvícení. Jo. Jsem osvícen. Ne, tak jo, nemůže se to už používat. Leda, že bych zase spadla a hodně se naštval. Jo, jsem tady. Proč tady sakra není žádná postel? Ne. Jsou dva bloky. Jo, počkat, my vlastně nemůžeme ničit bloky, že jo? To jsi koupil pravidla. Jo, nemůžeme. Nemůžeme pokládat a ničit bloky, tak to pardon, to já teda zase vrátím. To jsi zničil. Vůbec nic. I tam jsou další dveře, jo. Ne, ty jsi tady udělal dík. To myslím, že se bude muset přeskákat. Myslím teda jenom. Ne, ach mě portně, prosím tě. Teď počkej, teďka skáču. Já musím z toho napravky. Au. Portní se sám. Jsem nezdělaný, já to nevím. Musí se jít takhle. Aha. No, píše mi, no, že mám asi opa. Můj městečka seklo. Já mám lagy a já to vím. Já mám časti doma. I am lagman and I know it. Sakra. A dost, teďka musím něco vypnout, aby se mi to tolik nesekalo. Myslíš fraps? Ne. No, to by bylo jednoduchý sešení, no. A je. Nevypínej se mi počítači. Jo, dobrý. Já mám lagy jak prase. Tak já to pozastavím a zkusím to vyřešit. Tak mělo by to být lepší, jo, dobrý. Ale tohle bude... No už se mi to zase seká, hej. Tady někde vidíš, bylo... Vidíš, samotnej noč tě trápí za to, že podvádíš. Já nepodvádím! Mám takový dojem, že noč odešel z MC, ne? Ne, to je lež. Jejda, tak já to prostě pozastavím, než budu Hej lidi, on normálně proboural zeď? Já ji neproboural. No jasně, proto jsem tam viděl tu červenou vlnu, to že? To se stejně můžu zeptat na tebe, jak jsi používal krátiv. No jak, asi jsem něco napsal do chatu a bylo to, ne? Jednoduše. To je taky jednoduchý. Ruka. Jo, ale já se tě neptám jak, ale proč? Ze stejného důvodu jako ty. Aha, jo, tak to tím pádem, jo, tak to sohráč, to tě omlouvá.
Tak si porkni, ne? Já mám OPčko. Ty nemáš OP? Ne. A já tu asi budu muset zase pozastavit, než se tam dostanu. No ale už ty lagy nemám. A je, asi jsem, doufám, že jsem to nezakřikl. Ale počkej. Tohle bych mohl dotočit, tohle už vypadá nadějně. A je, už zase lagy, tak já to pozastavím. No, tak už jsem se dostal trošku dál. Jejda, to jsou lagy. To pozastavím. No nebo prosím. A jsem tady. Oh, challenge 11. Hej, to se fakt seká jak prase, tak já to pozastavím ještě. Jenom se lidi podívejte, jak tady čituje ten chlap. Zdar zase lidi, jsme tady. A jdeme. No skákej první. Tam není voda. Tak, to jsem si myslel. Počkej, ale ještě nic nedělej. No počkej, musím se vyspat, my jsme se nevyspali. A jo. Tak se porkni a jdem se vyspat. No vidíš, proto jsem se objevil jinde. A já tam měl tolik lávy. Tak. Máme noc. Jo, je noc, vidím to. Já vím, já jsem ji nastavil. Vidím tvoje boty. A já počkej, tady máš boty, tady máš bodičky. Dík, ale já jsem toho měl plný invent. Teď ty. Borec. Semka se má jít? Aha, fakt? Hej, to jsem si nemyslel. Počkej, ale tady je to slepá... Aha. Už to chápu. Tohle ještě nepřežím. Jo, počkej, tady byl různý patra, to jsem mohl ještě spadnout úplně sem dolů. No, ale to by tě asi zabilo. No a teď jako co? No. Že bys měli jít spíš nahoru? Možná, taky mě to teďka napadlo. já o tom spekuloval díl už. Já taky, no. Počkej, mám nápad. Už budeš nahoře. aha. Skákej. Ty seš! Au! Já vím, bylo to trošku hrusný. To bylo nefér. To bylo podlý. Au. Au. Jsem tady nahoře a je tu nápis finál. Hej, ale ty musíš na mě jako fakt počkat. Jsem na tebe taky vždycky skoro čekal. Já tu stojím mezi tým. No, s kam půjdeme dveřma, u postr prostě čekám. Počkat si vole von. A tady já se na matrači. Uškodilo by ti mě to skočit? Monstra! Počkej, monstra, když máme peaceful. No nemáme peaceful, lidi to říkám. Oh. Zkusíme tady to. Tady jsou totiž monstra. Teda jde do pomoc, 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 mě to bolelo. No mě taky. Jak já měl půlku, víš co? Asi ne. Můj jistr do ty. Takže znovu skáčeme. Ach jo. Že nás to furt baví, co? Mě nebaví creeperové. Ježiši. Takový, jak bych to správně řekl, prázdný. Takový divný. No my jsme ty bloky každopádně nezničili. Aj. Aha. No tak to asi už nedoděláme tu mapu. Pojď spát. Nám tady ty hodní creeperové zničili skákačku. Což je fakt? Jo, zničili nám tady první tým, vlastně nám proběhl a mi bouchl akorát. A já tady každopádně nic nevidím. Tady máš toho světka. Tak kdo to udělal? Tady je v té vodě. Jaký vodě? Tady v té džuzně. Jako hele, nic nechci skletel, já tady vůbec nic nevidím. A nahoře ještě skeleton, tady má bejt.
Já nevím, já vidím jenom tmu. Možná, že tady měla být taková mob arena. Aha. Bez lidí. Aha, počkej. Tady se možná mělo jít. No, tam se mělo jít, ale u mě tam toho dolního creepera, ten to tam zničil. Tady něco je. Creeper blbej, zničil tak hezkou mapu. To teda jo. Řekl bych zombík, ale creeper. A já jsem měl creepery rád. Každopádně nám to vůbec nevadí, my si vyrobíme vlastní finále. Tak já si myslím, že máme asi tu mapu za sebou. To je to poslední, bychom dali, ale on ten creeper to zničil, takže to asi pochopíte lidi. No jasně, on to pochopí. To nemůže hlavně jim dojde, že my bychom to určitě dali, no. My jo. No, sice po delší době, hodně delší době, ale dali. No, nejsem si tím. Jo, tak já bych možná použil krea pak, jo. Ne, já bych nepoužil, dal bych to. No, tady naše grand finále. Počkej, já už dodělávám finále. A je to takový redstone dilema, že některý torčky svítí a některý ne. Kouzlo torček. A já se tady dám takto. Celkově tady jde o jednu věc, že ty musíš skočit dolů. Jo jo, to je finále jo. Jo. Tak teda, jenom asi řeknu jednou věc. Zdravím všechny, nebo loučím se všema a u příštího dílu naschvál. Končím. La la la. Já jsem ho zabil, protože to finále není. Ne, kecám, takže zdar.